Zdarek svině lidí. Ale vy jste se přišli koukat na video o tomhle. Ovšem to je hodně mazlík tohleto, to je hodně mazlík. Turbo už má novou barvu, turbo už je víceméně usazené, konečně mi na něho přišel tento týden filtr. To, co tu mám v ruce, si pak víte, co to je. Snad mě nesežere. Tady se můžete podívat, jak... Tady mi kousek chybí. Ten je co? Takhle tady mám kámoše. Tak zrovna tady pánkuju, je to super místečko. Tady tohoto konektoru, ne z tohoto, ale z tohoto. Pro instalaci zpátečkové světla, aby fungovalo, si koupíte konektor 76 zeplněr klapky. Tak a teď to sundám. Čo to je, čo to je? Tohle čas nám tady trošku vadí, takže to půjde pryč. Tak jsem vyrobil takový pěkný downpipe. Co ten blázen tady zase dělá? Co ten blázen tady dělá? Tak už to dávám do barvy a do topů. Folie 90x120, dva kusy. Většině lidí. Tak jsem se teďka dlouho neozval. Je toho dost, jako vždy. Plno zajímavých věcí se děje. Já vám momentálně natáčím 3 videa najednou, takže prostě já jsem se teď neozval, myslím 3 týdny. Takže 3 týdny natáčím 3 videa najednou, tak jak abyste neřekli, že nic nedělám, jo. Otočím kameru. Tak, tady vám točím video o 335D, kde děláme úpravu výkonu. A pozor, teď nově upravujeme softwary automatických převodovek. Alež je akční, jdeme do toho jako vždy, my se nenudíme. Je to veselé, je to strašně plná cesta, ale je to dobrá cesta, takže vy se určitě máte na co těšit. Jednička, ta už dostala teďka brzdy z 1.2.3D, 150 kW, twin turbo auto, novější verze tohoto vozu, takže dostala nové přední brzdy, jezdí jak drák, pořád a stále, už na letňákách, protože je teplo. Nic, jdeme do dílny. Tady je bordel, toho si nevšímejte, protože jsme včera do půlnoci dělali tady zadem nápravu zadní. Mazlik, komplet do strong flexu, vyvařit karoserii, no nebyla to zrovna nuda. Byla to docela šichta tady, vzhledem k tomu, že jsme to měli jenom udělat, jenom šup šup, no a nakonec vidíte, hrajeme si s barvičkama jako vždy, to my můžem, tududut, ale vy jste se přišli koukat na video o tomhle. Mám natočeného mnoho materiálu, nevím kolik toho bude ještě, určitě vám to sestříhám teďka, tady už se můžete podívat, nevím co jste viděli nebo neviděli. Turbo už má novou barvu, turbo už je víceméně usazené, konečně mi na něho přišel tento týden filtr, takže ho můžu namontovat a už finálně přimontovat, protože filtr samozřejmě nejde sundat, že ho uznejte sami. No. OK, tady už máme hotový výfuk, vlastně downpipe, ten jste tam viděli někde? Bude určitě někde ve videu, nebo já vám ho ukážu. Downpipe je tady. Koulí se mi tady filtr, downpipe je tady už opředený, pěkně nachystaný, namotáž lambdason, širokopásmová a klasická. To, co tu mám v ruce, si pak víte, co to je. To je držák naftového výfuku na 46, protože pokud pozorně sledujete, tak víte, že já tady budu mít výfuk z naftového auta. No každopádně, tady jedeme od Westgateu, teda tady jedeme od Westgateu, tady z downpipeu. Jedeme v 76. Řešil jsem s Davidem Janákem, Dekar, možná znáte, z Vrakimova dělá hodně výfuky, radil mi zhruba s tou koncepcí, on teda říkal, že tam střeják nemám dávat, já jsem z toho bál, já jsem to prostě dal, snad mě nesežere. Tady se zužuju ze 76 na 70, což mi říkal, že zhruba v polovině auta se mám zužit a pak se ještě zužuju na 2x54, nebo kolik to je. A to jedeme tady do koncáku, já jsem mluvil, že to mám tady tak hozené. Ale hádejte, co to je za koncáček. No to moc takhle nejde vidět, že? Ale jsou tady dva koníci z vrchu. Ty tady jsem koupil od jednoho zákazníka ten výfuk. Určitě znáte moje 4 videa o kupečku modrém. A tam ten výfuk byl na té naftě, já jsem tam dělal jenom trubku. A ten jsem si koupil, že ho zkusím dát tady na to turbo auto. No je tady trošku vinec, já se to omlouvám. Prostě je to všechno za běhu. Sledujete to?
Já vím, mám restíky, mám jich hodně, zkouším prototyp černé mikiny. Myslím, že se to taky velice hodí s tím logem. Mám to i na zadech, ale to mám asi... nejsem schopný ukázat. Takže všechno řeším, na všem pracuju, vy si užijte video, doufám, že se vám to bude líbit, protože tohle hodně sledujete, hodně se mě ptáte, hodně vás to zajímá a řekněte mi jednu věc. Zajímal by vás online stream rozjíždění toho auta? Napište mi do komentáře. A který den, když tak, ať to běží. Tak čágo velo. A když se můžete podívat, jak... Hej, mi kousek chybí. Teď to tady převážím podvorku tady s tímhle, ať se to aspoň točí. Úplně už tady leží druhý kardán. Takže by to mělo sedět. Já jsem rád, že už tady mám tohle ložisko, protože dva osmičky a předfacy snad tady měli ještě kříž. A to by mi asi nepasovalo, ale tím, že už tam mám vlastně tohleto ložisko, tak mi to bude pasovat kardán a můžu nechat tenhle diferák. To je 293 by tam měla být. Co dělá turbo úplně akorát. Takže já jdu zhodit tohleto, abych to mohl vyťukat z diferáku, vyčistit to, nasadit, vyměnit. A už budeme mít diferák. Jsem zjistil takovou zajímavou věc, co jsem nevěděl. Tu mi chvíli, kdy z toho stříkal olej a když se točí volantem na místě bez nastartovaného auta, tak to má vystříká ven nádobka. Tak jsem to tady měl celé zgichané od toho, no tak super. Tak si tu hrajem. The next day. Tak zrovna tady pánkuju, je to super místečko. Takže vlastně tohle je přívod k snímači brzdového pedálu. Z něho se vlastně beru 12 V z prvního pinu, kostru z druhého pinu, toho napájené, ještě to zaizoluju a ani jsem tady ty kably se nepřerušil, jenom jsem jakoby narušil tu izolaci, napájal jsem se tam. Je tady takový přístup k tomu prima. Tak, černý mám ten signál kuplung, tuším se jmenuje, ten musím dovést do říct jednotky motoru. A pro jistotu mám vyvedený i tady ten šedý, ten nebudu zapojovat. Ten je, kdybych náhodou potřeboval k tomu EVSku na ten pin 8 přivést těch 12 V v klidu. Jakoby ať si auto myslí, že automat je v poloze v Pčku. Ale to bych neměl teoreticky zapojovat, pokud to odkóduju. No, takže si to zaizoluju, zapojím si to, tady dám trošku cable management udělám a můžu zaryklovat vlastně všechno tady. Spojka mi jde ještě volně, ale včera jsem namontoval kardán a namontoval jsem spojkové ložisko, spínač snímá, jak se tomu nadává. No prostě to, co mačká tu spojku dole, tu hydrauliku, takže musím to zapojit teďka v motorovém prostoru, to vám můžu ještě ukázat. Tady musím vlastně zapojit do nádobky přívod brzdovky k pedálu, to se vlastně tady šmikne, nasadí se to, případně se dá ta nádobka vyměnit, ale to je zbytečně měnit, nebudu určitě, to se mi nechce. Tady to udělám nějaký zajímavý poznatek, co se nevěděl, co mě překvapilo, furt jsem hledal louže oleje pod autem, nevěděl jsem proč. A normálně jak se s tím autem jezdí, bez posilovače, tak se všechen olej natlačí do nádobky a stříká to z té nádobky ven. To mě překvapilo, to jsem neznal, tuhle fintu. Takže jsem ji včera vycucnul. Snad už se tam nenatlačí víc, no. Tak tento víkend si dávám jako pracovní, tak doufám, že se to hodně tady povede a změní teďka. Protože teď jsem na to fakt neměl čas a je třeba s ním pohnout, tak. Takže z tady tohoto konektoru, ne z tohoto, ale z tohoto si vlastně můžete vycvaknout ven tady ten. No je to hezky popsané na tom konektoru přímo, tam nevidět. Takhle. Jo, 11, 21, je to vlastně 23, tady jo, 1, 2, 3, ten co je teďka jakoby bílý, co tam prosvítá. Tady vy si vyjedete ven přímo celý tady tenhle ten. Dáte tam pin. A je to. Je taková fintička. Tyhle piny, no to asi nezaostří. Normálně vezmete starý počítač, vycvakáte si z toho ty drátky. Sundáte z toho ten plastik a máte to, to samé jsem dělal tamhle na spojce. Na ten snímač. Teď pohoda jazz a bude to fungovat.
pro instalaci zpátečkové světla, aby fungovalo, si koupíte konektor EV1, Bosch EV1. Je to konektor, co je třeba na stříkovače a podobně. Napinujete si, natáhnete káblík k tomu, natáhnete káblík k převodovce a potom vlastně vytáhnete tohle relátko a napín, tady to jde vidět, 30 a 87, vlastně přivedete ty dva dráty, což vám bude spojovat, spínat zpátečkové světla. Jednoduché, tohle se vyhodí ven. Tady si napinujete prostě autokonektor, strčíte to tam, hotovka, nic složitého. Někdo to dělá tak, že to dá na ty dráty ze spoda, ale k tomu se nedá dostat, potom tady vedou kostru odsaď třeba a podobně a prostě natáhnu boulínku sem a jedu. Nic složitého, by to nemělo být. Tak, 30, 87. Jo, já myslím, že tady vidět. Tak, takže tady máme všechno, pecka. Tady vidíte klapku, upraveno, už je na tom narvaná hadice, přechod 76 na 89. 89 je průměr váhy vzduchu, 76 je průměr klapky. Tak, a teď to sundám. Tak, jsem zabral, až se mi to přerušilo. Tady mi poradil Erik vybrousit, to jsou takové dvě, jak bych to nazval, v televízce. Tady vlastně, jak se nasazuje vzduchová hadice, tak je tady taková, no prostě hadí, máte otočenou správně. Kdybych nasadil tu klapku jenom, teda tu hadici jenom posem, tak by se mi stahovala. Někdo to řeší tak, že tady navaří nějaké pucky, třeba Dominik Kouba jsem viděl, že tak dělal. Ale to se může zdeformovat samozřejmě ten hliník. Erik říkal prostě vzít tu hadici, narvat to na to a stáhnout to tou hrubou sponou, že to pak už se to nesvlíká, takže budeme věřit, že to tak bude držet. Kluci to mají vyzkoušené, tlačí tam víc, než já budu tlačit, takže asi to bude úplně v pohodě držet. Jinak tady už jsem trošku pokročil. Jak můžete vidět, už jsem nahodil sáníčko. Mám tady odsaď vyvedené zezadu dva podtlaky, jeden mám na ovládání tlaku turba, druhý mám hozený vlastně dolů, ten povedu, ten rozdvojím pro palivový filtr, pro regulátor, a druhý mi půjde kolem řadičky nahoru k tomu, k budíku, čidlo tlaku, ať vím, jak kolik foukáme, no sáničko je na místě. Mám přišroubáno už dole, teď vlastně chci přidělat tu klapku, voloběžný ventil, ať už si tady můžeme modelovat zítra trubky vzduchové. No, takže to už máme vlastně všecko. Už jsem mají trošku přichytil tohle. Drží, víte, tady mám takový šroubek. A tam jsem použil na, jak jsem dělal těsnění olejového domku, tak jsem tam strčil, už nevím, z čeho jsem to vzal, akorát ten držáček. On tam na něco originál je a pak, kdo nepotřebujete, tak jsem to pod jeden šroub podšrouboval. Přešroub jsem vlastně přichytil tu nádobku a myslím, že to bude v pohodě držet. Relativně uvidíme, co to bude dělat. Tady je to trošku takové stísněné, protože vlastně ta hadice vede pod těma trubkama olejovýma, ale opírá se o altík, ale asi to bude OK. Uvidíme, co to bude dělat. Ňu, a tak. Takže pomalinku mi funguje spojka, stalo se tady Adam. Takže jsme to vzdušili společně, takže to spojka spojkuje. Mám radost, hýbu s tím. Já mám nachystanou klapku, tady si jdete bacha, jak to vlastně se ubrousí ty dva kousičky. Tak vy jste schopni tu gumu tam narovat úplně na max, ale zaprvé tam první musíte dát šrouby. Takže tam nedostanete, ale vidíte, tady se vlastně nedá potom pořádně dostat těm šroubům. Takže tu gumu tam nesmíte narvat úplně na max. Ale trošku méně, aby se k těm šroubům dalo dostat, vůbec je dotáhnout. Protože klíčem se tam nedostanete, tady k tomuhle vnitřnímu už vůbec ne. Tak to je takové pokus omyl. Ale kdo si hraje, ten nezlobí. Co to je?
Je to Disa SKV, což je něco, co si hraje na Němce, ale je to myslím z Polska. Já jsem to rovnou rozkuchal, to je ten pověstný čepík, který když disu neopatrně vyndáte, spadne do sání, vy si to nevšimnete, pak vám ho nasaje motor a mňam mňam, je po něm. Tak, ten systém je takový, to je vlastně tady, z vrchu je tenhle čep, ze spoda je tenhle plastový čep. Jo, ten to drží. My máme tady od Jirky Chargera alias Repasuj.cz disu nezničitelnou kovovou. Tohle je vlastně všechno, co je obsah balíčku, je to lepidlo na kov, nové těsnění tady na to, to vlastně ani nejde koupit. Mám pocit, nebo stojí strašnou raketu, vazelína, závlačka a to tak. To je ten spodní ten, to je vlastně stejné jak tohle. A zde je, tyhle, teď to nevyndám takhle na ruku. Vyndám, pauza. Tak jsem to vyndal a to je vlastně ten průchozí čep. Výhodou tohoto repasu je, že vy ten čep prostrčíte skrz tu disu. Vám to ukážu. Šupo tam. A on proleze skrz celou tu disu. Až vlastně tam nahoru. Moment, tohle vyhodím. Tak si to můžem oddemonstrovat. Tady ještě pérovka. Tak, když já to tady zastrčím, tak vlastně ten čep prochází celou tou disou až nahoru tady do tohoto. Tak a zde nastává kamen úrazu, kdy zjišťujeme, že průměr toho čepu tady toho je malý, protože to není originál disa klapka BMW, která tady měla být, a ten čep je menší. Takže vy si musíte vzít, tohle to si změřit a tady to si převrtat na potřebný průměr. To je nevýhoda těch aftermarketových disa klapek. Ještě jsem to tam strčil, ne? Nevím, no. Vím, že i u Febi jsem to dělal, už jednou jsem to převrtával. U originál bavorácké to dělat nemusíte, ale bohužel, už jsem tam měl tuhle náhražku, takže já předělám tuhle náhražku. Membrána je dobrá, to si vyzkoušíte, že vlastně ji otočíte. Tohle máte ucpané, pak to ucpete a pustíte a musíte držet vlastně zavřené, nebo ne úplně zavřené, ono se to trošku pohne. Ale takhle, takže tohle je repas disa klapky, určitě si to dělejte na svých benzíňákách, na 2,5 to koupíte www.repasuj.cz, dole pod popiskem, teda pod videem v popisku máte odkaz, je tam nějaký slavový kupon. SKV nám to trošku ulehčilo, protože tady ten horní uložení pro tu osku je dělené, takže já jsem vzal, narval jsem to na tu osku, kde jim mám. Tady, narval jsem to na tu osku, to se dostalo na potřebný rozměr, trošku jsem to šrobovákem, pak jsem to popačkal, ať je to kulaté. Tady jsem si to převrtnul, trošku vybrou se šestkou vrtákem, aby to tam vlezlo. A je to, a s SKV máme zrepasovanou disu téměř. No a už to funguje. Tady je ten čep. Tady jsem tu osičku nakonec trošku obrousil, no majestí upnete do akuše, prostě šmirlíčkem. Ať to pěkně chodí, tady se dá závlačka na to všechno to namazat, ty pohyblivé části samozřejmě. A tady to chodí moc hezky, někdy se stává, jak to vyměníte za tu kovovou, že to potom tady dole třeba drhne, když jsou ty gumičky nějaké dojebané. A tady je to moc pěkné, tady mám akorát strach, aby ten nevypadlo to kluznej kroužek, možná to tady pájkou trošku rozstavím tu prdel tomu, ať to je v cajku. A bude to v pohodě. No, může to na auto. One eternity later. Tohle čas nám tady trošku vadí, takže ta půjde pryč. Rozebral jsem si turbo. Jdu to ubrousit. Dan se zase směje a kouří. Říkal, dej to dolů labelákem, jdu to zkusit. Ale ten tenčí, ten tam musím nechat, aby tam na něčem držela hadice. Tak jsem vyrobil takový pěkný downpipe. Ale víte, že je problém, že tam nejde strčit. Takže ho musím rozpůlit někde tady. A dát tady ve bandu, no, nedá se svítit, jak jsou vlnovce. Takže musíme rozpůlit. Ale jinak to prahezky.
Včera jsme si teda pěkně mákli, bylo to snad do 4 do rána, jsme makali s Danem. To je turbo tam, turbo ven, turbo tam, turbo ven, turbo tam, turbo ven, trubky, downpipe tam, downpipe ven, všechno tam, všechno ven, všechno tam, všechno ven. Prostě mazec, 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 mazec. Tohle si všechny vyndám. Ale je to tady, prostě je to hotové, nebo hotové, je to nabodované, jo, ale je to, má to tvary, co potřebuju. Tohle je propoj mezi turbem a interkulerem. Tady je propoj mezi kulerem a váhou vzduchu s výstupem na blow-off ventil. Potom vlastně máme od váhy vzduchu žervo 89 do klapky plus vývod na ten volnoběžný ventil. Já jsem dneska nějaký přiblblej, ale prostě fakt jsem šel spát ve 4 ráno. Tady máme downpipe, vlastně co mi jde od turba takhle, s výstupem na lambda sondu od motoru a lambda sondu širokopásmovou. Tak z downpipe vlastně se napojujeme tady, vlnovec a výstup, to je RU 76 nakonec. Tady máme wastegate výstup a teďka se vlastně, jsem víceméně skoro u řádíčky někde, tam záhnu, dám tam středový tlumič a zúžení na 70 a úplně na konci bude zúžení ještě ze 70 na 67, tuším, bude Y a z Y 2x54 výstup pro koncový tlumič Super Sprint, který mám. Takže jako trubek hromada, zítra se staví kámoš, budeme to tigovat. Zítra? Ne, pozítří, asi v úterý. Musím zajet pro flašku, protože mi včera došel plyn, tohle jsem, to mám nabodované CEOčkem. No, hromada toho nějak zbyla, ale to nevadí, to se užije všecko, takže tady to je. Určitě s tím downpipem, no, tady fakt toho místa je málo. Jak zapojím cívky, a to je to tam hodně natěsno, takže ta izolace bude důležitá. Ale jo, jinak super, jinak to šlo hezky. Jinak ta klapka, to jsem ještě předtím vlastně dával, ono je lepší tam nasadit a pak až tam strčit tu gumu a dotáhnout to. Ono to jde. Tam jak vidíte tu sponu, tak ona se dá dotáhnout i takhle, jak je to na autě. No, dobrý, no. Je tady bordel. Ale já si dneska nemám sílu tady v téhle dílně uklízet, tady je pořádek, takže to je v klídečku. Co ten blázen tady zase dělá? Co ten blázen tady dělá? Tady jsou věci, které tady prostě nemusí být na tom turbu, tady třeba tohle tady nemusí být, tohle tady nemusí být. Já si myslím, že ani tohle tady úplně, když tady to asi tu nechám, možná tady ten rožek ještě uřežu. Chce to trochu odlehčit, ne? Přece nebudem vozit takovou váhu, ty vole, to má určitě kilo. Tak, šup s tím pryč se vším. Tak, už to dávám do barvy a do topů. Tak je v plníči. A je co na něj foukrem lepšího trošku než tu hnědou posranou. Tak a máme tady finální barvu, antracit, tuším, něco takového. Já myslím, že v topu. Folie 90x120, dva kusy. Tady se snažím, jsem se to teď očistil. Musím to tady polepit všecko, ať nám to tady nezačne hořet, i když plech nehoří. Ale ať to máme ready. Tady už mám hotový downpipe popletený. Doufám, že to bude v cajku, že to chvilku vydrží ta tkanina. Uvidíme, snad se nerozpustí v prach během chvíle. A vyrábím ještě podpěru pod tady pod turbo na svody. No, tam střída svině. Tam to bude vlastně dole, jak je ta plota na tom motoru přimontovaná vzadu. Tak z toho bude tyčka pod tady ten jeden šroub, bude to šteft. Jo, a tady to přivařím k té rezi. Takže budu mít podepřené ty svody ještě. O to turbo je těžké jako prase, i když jsem dneska z něho odřezal hromady a hromady železa. Tady ho vám můžu ukázat mazlíka už nachystaného. Už má trošku jinou barvu. Tak jsem si trošku pohrál, no. A mi se to líbí, takže
Pěkná barva, už snad ho neodřu. Ovšem to je hodně mazlík tohleto, to je hodně mazlík, to se povedlo, ta barvička. Jo, jo, já myslím, že fajn, tady už jsem konečně dostal tady ty věci železné. Nerezvím, mám je nachystané, nevařil jsem to já, něco mi vařil kámoš, něco mi vařil druhý kámoš. Chtěl jsem to mít v topu. Jo, já myslím, že cajk. Vývod na potlaky, nebo přetlaky na ten low offko, waste gate. Já snad teď potřebuji hodit waste gate, takže vlastně musím nahodit tady tu velkou rouru, tutok, nahodit tam waste gate a potřebuji udělat tu výstuhu toho těch svodů. To si tak bych chtěl udělat, ať mi prostě to turbo je fakt těžké jak hovado. A ty svody jsou vystužené, tak to vlastně tady dole podepřu, to jsem vám ukazoval. A už jsem, jo, hodil jsem tady izolace. No ale jsou to ty lepici, uvidíme prostě, co se bude dělat, když tak to vyhodím celé do prdele, něco s tím myslím jinčího. Takže to bylo v cajku, trošku mi sere, že tu nemám ještě filtr, protože na něho čekám. Takže to turbo budu muset znovu sundat, protože tady ho určitě nenasadím, ten filtr přes tohleto. Ale to už je detail. Jestli jsem ho sundal 100krát nebo 101krát, asi je to jedno. Ještě jsem chtěl... Sakry se myšky, tak chtěl říct. Na ty trubky vlastně budu muset vyrobit jakoby návarky, aby se mi neslíkaly hadice. No, pěkně, to je zevnitř, to foukané. Tak to má být, no. Jo, já myslím, že to bude fajn. Jdu dělat, aspoň chvilku dneska. Ten je, co? Takhle tady mám kámoše. No a každopádně, předtím to tam pasovalo, teď to tam nepasuje, že? Já tak celý ten šroubek nepotřebuju. Já to seru prostě.